Přátelé, to, co vidíte před sebou, tak je nový pouzdro od společnosti Plano Molding a jedná se o Tactical Medium. Je to tedy pouzdro na dlouhou palnou zbraň, respektive na dvě palné zbraně o rozměru do 88 cm takhle na šířku nebo respektive na dílku. Co se mi na tom líbí, je to dělaný z polyesteru, je to celý pevný, pěkně dělaný a spousta úložního místa, spousta úložního prostoru pro věci, které sebou potřebujete nosit. Jakým způsobem se taková taška dá nosit? Máme tady nahoře takovýhle úchop, takovýhle madlo, to je jedna věc, jeden způsob. A samozřejmě díky zádovým ramenním popruhům, tak to můžu nosit úplně v pohodě i jako batoh. Výborný na tom je, že v okamžiku, kdy jsem pravák nebo levák, můžu si vzít ty zádový popruhy, otočit si je na druhou stranu tak, aby když to sundávám ze zad, tak aby mi to hnedka padlo vlastně tím madlem do ruky, což je za mě super. Používám to často i na svých pouzdrech od společnosti Savior, kde vlastně to taky takhle dělám, aby když to sundávám ze zad přes to pravý rameno, tak aby mi to rovnou do pravý ruky spadlo tím madlem a mě se to tak líp z těch zad sundávalo. Můžeme si všimnout, že tady máme plasty dole, standardní bakly, tak abychom to mohli rychle z těch zad sundat. Když se potom podíváme na tu přední stranu, můžeme se všimnout dalších základních věcí, což jsou nějaký kapsy, nějaký pořadače a takovýhle podobný. Tím vlastně jsme ukončili to, jak se dá ten batoh nosit. Nemáme tady žádný ramenní popruh, který bychom si mohli hodit jenom přes jedno rameno. Je to buď to způsobem tímhle, anebo způsobem těch ramenních popruhů. Když se potom podíváme na ty přední kapsy, máme tady vlastně možnost umístění nějakého střeliva, sluchátek, čehokoliv takového sem do těla z těch pěkných velkých kapes. Jedna druhá. Následně tady máme suchý zip, který je doplněný o laser cut moláčko, takže jakýkoliv nášivky, cokoliv, co se budete chtít na to dát, úplně bez problémů můžete. A samozřejmě i nějaký další doplňkový kapsy, nějaký doplňkový sortiment. Klidně si na to můžete navisit úplně bez problémů. Následně tady máme dvě takovýhle kapsy, hezký, vertikální, ty nejsou hluboký, tak jak byste čekali, není to vlastně úplně skrz naskrz, jde to zhruba někam sem, takže vlastně ta kapsa z jedné i z druhé strany je takhle hluboká, není to nic úplně přes celou tu šířku toho pouzdra. A následně tady v horní části máme jednu takovouhle velkou kapsu, kterou když se takhle odhalíme, tak tady uvnitř vlastně máme možnosti uložení pistolí, jedný, druhý, jenom to takhle zvednu. Může se to potom dát, je to vlastně celý měkčený. A na přední části, na přední straně mám dvě takovýhle kapsy vložný, zajišťovaný zipem, udělaný ze síťoviny tak, abych do toho vždycky viděl a bez problémů se do toho mohl podívat. Co se mi líbí, tak ty důležitý kapsy, to znamená ty, který značí, že tam budu chtít dát zbraň, tak vlastně mají vždycky zip se zámkem. Takže já tam můžu vlastně provlít zámek, ocelový lanko, cokoliv takového, aby se tam někdo na první dobrou dovnitř nedostal. Ta hlavní kapsa, ta hlavní část je potom zajišťovaná vlastně dvouma těma karabinkama, ty nám zajišťují to, že se nám nebude ničit ten zip, nebude roztahovat, tak asi to pěkně tím zajistím. Následně si rozepnu vlastně to madlo a můžu se podívat pomocí pěkných táhel dovnitř. Ten vnitřní prostor je dělený na dvě části pomocí téhle mezičásti, tu můžu klidně vyndat, použít ji třeba jako podložku, když si potřebuji někam lehnout, anebo samozřejmě ji tam nemusím mít v okamžiku, kdy tahám jenom jednu zbraň. V okamžiku, kdy tahám obě dvě zbraně, nechám si to tam, zajišťuji si je vlastně pomocí jenom těla z těch dvou popruhů, který jsou na suchý zip, a následně těla z těch vložných vnořných kapes, kam dám třeba hlaveň, pažbu, cokoliv takového, na druhé straně vlastně v tom jakoby víku, naprosto identicky úplně to samý. Přátelé, to už bude za mě o téhle kapse všechno, nebo o tom pouzdru všechno. Není potřeba to dál probírat, jelikož tady nemáme nikde nic dalšího zajímavého. Samozřejmě, jak je vidět, tak je to celý tvrzený, měkčený, takže ty věci, které uvnitř budete nosit, jsou úplně v pohodě ochráněný a tím bych to asi zakončil. Díky moc, mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.